Mladí fotbalisté se opět po roce s vervou zapojili do fotbalového turnaje o pohár primátora města Hradce Králové. Fotbal se hrál tradičně na několika místech, a to v areálu Bavlna a na Háječku, ale i sousedních Opatovicích nad Labem a Lhotě pod Lipčany. Takže utkalo se tady 46 týmů, jsou tady týmy z České republiky, ze Slovenska, z Maďarska a z Polska. Je to vlastně turnaj pro kategorii U14, U12 a odehraje se tady vlastně přes 200 utkání. Akce je každoročně pořádána pro hráče ve věku 12 a 14 let. Tím si stojíme dobře. Teď jsme první zápas remizovali 0-0 ze Senicí a teď hrajeme s Jihlavou, tak snad vyhrajeme. To porovnání jednotlivých fotbalových škol v těchto mládežnických silných klubech z České republiky je to nejlepší, co my můžeme jakoby absolvovat a jsme tu hrozně spokojení. 14-leté hradecké fotbalisty nově trénuje Marek Kulič a pod jeho vedením se kluci předvedli i na tomto turnaji. Jsem dostal šanci dělat Hradci 14, jsem na to velmi rád. Ukončil jsem vlastně i svoji kariéru ve fotbale, protože bych měl čas na kluky, aby se tomu věnoval úplně tvrdo a moc děkuju a těším se na to, abych to, co jsem se já naučil a byl jsem hodně dobrý fotbalista, abych to těch kluků narval a hlavně, abych na ně neřval. Na nás furt řvali, nám to znechutili, já ne, já budu jenom chválit a tunit a tunit a tunit. Turnaj mladších a starších žáků o pohár primátora se v letošním roce uskutečnil už po deváté.